Tohle modré autíčko mělo nehodu. Vypadá celkem v pohodě. Ani to nezvládla. Tady prolítila to tady skrze stopřu, je vidět. Hezky to prolítla. A skončila až tamhle na kolej. Vypadá to teda, že asi to vytáhnou. Ale bude to asi hodně zajímavé. Kosa je teda pěkná, musím říct na druhou stranu. Dopravního podniku, že my nemáme u sebe foťák, my nemáme vůbec nic. Nevíte, policie přijede, nepřijede, jo. Mě už je úplně zlé. Jo. A co se stalo? To paní dělala nebo? Víte, co mě řekla? Já jsem vás potřebovala předjet a my jsme zahýbali. Jo. Křižovat se. Jo? No to jasný, a ona to mě jasný. řekla, já jsem vás potřebovala předjet. Já vám ty kozo blbá, běž pryč. Jo, ona říkala hned, že je viník, no. Já jsem byla tak rozčilená a je mě zle normálně, jestli mám z toho nějakou... To věřím, paní. Takže vy budete mít jako dopravního podniku z toho... Určitě, dispečink samozřejmě, no, dispečink samozřejmě. Tak jste to slyšeli, paní potřebovala předjet křižovatce auto, který odbočovalo. No jo.